Hello everyone and welcome. Today we're gonna play the fourth scenario of the Zizka campaign, the Golden City, which we're gonna defend the city of Prague. And trust me, it's not an easy scenario if you wanna do the achievement, the Zizkov Hill, which is a northern tower in the city that should be protected. It's outside of the city. So let's try a strategy, let's figure out how to do it. Bloodied and battle-hardened from our defeat of the Iron Lords, my Hussites were not content merely with surviving within the thick walls of Tabor. Knowing that our enemies would soon renew their efforts, we moved north to seize the Golden City of Prague, jewel of Bohemia and its seat of power. Straddling the Vltava River, Prague is not easily defended. We hold all of the city on the east riverbank, but enemy forces have overrun the sector across the river to the west. The glorious Charles Bridge that connects the two will soon become a bloody battleground. Emperor Sigismund, the man responsible for Hus's death, leads an army of crusaders into Bohemia, vowing to wipe out the so-called Hussite heresy. It is the ultimate irony for an oath-breaker to claim the moral high ground, but not unexpected from a snake like Sigismund. His forces seek to encircle the city and suffocate us within our walls. This cannot happen, so we will array our wagons and make our stand on Zizkov Hill. These fanatical crusaders can keep Rome for all I care, but they will never claim our beloved Prague. Into the battle line for Hus and dearest Bohemia. Well, you guys can understand there is at least 3 majority forces against us. Sigismund, the Emperor, the Crusaders were... It's actually a magnet, which is not cited, Italian, so we're gonna fight Italians in this scenario, and also the Royalists, which are Bohemian, by the way. But we're gonna rush, we're gonna take the rest of the city from the Royalists, then we're gonna focus on protecting ourselves here, and really focusing on not giving up on our excuse me, on our hill here outside of the city. So that's what we should do, and we should also defend the passages, the roads leading outside of the region of Prague. Over there are gonna be supply carts, but they will be guarded by German mercenaries. And also there will be some storehouses where we can grab some extra resources, which will be useful. We got 150 as population limits. We cannot train any additional villagers, build more walls, docks, or anything like that. So pretty bad regarding it. And enemies will attack soon, especially Red, gonna be very, very powerful. And they will have superior numbers, so we're gonna need to use the terrain and other strategies, and also our Hussite wagons. But that's it. Emperor Sigismund will be a very Teuton army. Royalists, Bohemians will be the weaker one in my opinion. The Crusader forces will be pretty strong. There will be a very solid Italian forces, and the German mercenaries, they are just there to block the roads. You just get there, kill them, throw a few champions and archers, and that's it. Sigismund and his crusaders converge on our golden city, but fear not. We shall drive them from our walls and from all of Bohemia. Ano, podáš. Rozumím, nakazuješ. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano, vykoná, ano. Ve jménu Hospodina, již kráčí, co po mně žádáš, již kráčí, ano, již kráčí, ano. Ano, rozumím, ano, pane, rozumím, vašim službám, ano, rozumím, žádáš.
Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. We can count on supplies from the northeast for now. Sigismund's mercenaries have blockaded all other roads to Prague. We should eliminate these fiends and allow resources to pour in from all directions. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, jak rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, We have recovered some supplies in the local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám, pane. Ano, jak žádáš. Vašim službám žádáš. Rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? These are but meager rations. Ano, pane. Rozumím. Ano, žádáš. Ano. Bojujme. Ano, rozumíme. Ano, bojujme, ano, pane. Ano, jak žádáš, rozumím. Co přikazuješ? Rozumím, rozumím, přikazuješ, ano, pane, rozumím. Vašim službám. Do útoku, jak žádáš, do útoku, co přikazuješ? Ano, jak žádáš, vašim službám. Co přikazuješ, žádáš. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím, ano, co přikazuješ? Ano, pane, žádáme. As you can see, it's very intensive. There's a lot of work here to do. No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám, ano, pane, jak žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, do zbraně. Rozumím, žádáš. Rozumím, vašim službám. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, ano, pak rozumím, vašim službám. Co po mně žádáš? Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, young Zizka. Protected from our enemies. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Vašim službám. Ano, rozumím. Do zbraně. You have our thanks, young Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Oh crap, come on. Vašim službám. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Vašim žádám. Crossed the Charles Bridge and now assail the Hrozny. Help us, O Emperor Sigismund. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Bojujme. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Jsem připravena. Ano,
Ano. Vašim službám, co přikazuješ? Nobles, Vašim knights, službám. and crusaders, tear down these walls and bring me the Hussites' heads! We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Rozumím. Ano, zbraně. Ano. Co přikazuješ? Zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Jak žádáš? Ano, rozumím. Žádáš. Bojujeme. Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. The lesser town is ours. Clean out the royalist stragglers and secure the western walls. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Co přikazuješ? Protect it Žádáš. from our enemies. Rozumím vám. Jak žádáš. Ano, pane. Do you truly think that you can stand against the glorious armies of the Holy Roman Empire? Vašim službám. Ano, rozumím. Pane. You have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Zdař Bůh. Ano, Zdař Bůh. Vykonám to. Ano, pravdu díš. Sběrám. K vašim službám. These are but meager rations, but every little bit helps. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. K vašim službám. Ano, do útoku. Ano. K vašim službám. Ano, pane. Jak ano, žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Vaši, jak rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Pane. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš? Pane. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Ano. Bojujme. Vašim službám. Bojujme. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano. Ano, pane. Přikazuješ. Žádáš. Ano. Vašim službám. Bojujme. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Co Zizka. přikazuješ? Protect it from our enemies. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš? Jsem připraven to. You have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our Ano, enemies. žádáš.
Co přikazuješ? Jak vypadáš? You have our thanks, young Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. We have sent reinforcements up the Voltava, but the Vishierod fortress looms over the river. Remove this obstacle so that we might join our forces. Ano, pane, žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane, přikazuješ. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim službám. Rozumíš. Ano, jak žádám, rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, jak žádáš. Okay, 6 million is forgetting about me for now, but probably when he attacks, gonna be very strong. A supply convoy is on its way, young Zizka. Protect it from our enemies. Vašim službám, ano, vašim službám, ano, jak žádáš. You have our thanks, young Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Nothing? Vašim službám, žádáš. Pane, co přikazuješ? Žádáš. Ano. Vašim, ano, vašim žádáš. Ano, pane, žádáš. Rozumím. Let's just try this. Ano, jak žádáš. Rozumím, žádáš. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Ano, bojujme. Do zbraně. Ano, Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. Now I have a trebuchet. bojujme. Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Co přikazuje? Do zbraně. Ano, rozumím. Vašim službám. Co přikazuje? Do zbraně. Ano, bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, jak rozumím. Ano, pane, co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Ano, co žádáš? Dolů. Ano.
Co přikazuješ? Rozumím, žádáš. Well, apparently Red bugged, but he should be attacking me. Oh, what is Ano, this? pane. Do zbraně. A supply convoy is on its way, přikazuješ? Anšiška. Jak rozumím, Protect it žádáš. from our enemies. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaši, jak rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím, co přikazuješ? Žádáš. You have our thanks, Anšiška. Use these supplies to withstand the enemy Vaši, onslaught. rozumím. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Rozumím, žádáš. Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. Well, that was painful, but somehow he's not attacking me, so there is a big bug that should be reported here. Anyway, as you can see, it still is a hard level. It's not really Co an easy at přikazuješ? all. Žádáš. And I believe that most of people are gonna suffer in the same way as I'm doing right now. And curiously, he stopped attacking, so he probably was beating very hard. And has not been giving any resources at all. I have conquered more lands than most men have even heard of. I will not be stopped by a turbulent mob playing at war. Ano. Ano. Buď vykonám to. Vykonám to. Well, Staví. I'm gonna put a castle there. Oh, Vaši, crap. rozumím, žádáš. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Rozumím, ano, rozumím, žádáš. A supply convoy is on its way, Anšiška. Co Protect it přikazuješ? from our Ano, enemies. rozumím, pane. Vašim službám. Ano, do útoku, bojujme. Ano. You have our thanks, Anšiška. Vašim službám. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. přikazuješ? A supply convoy is on its way, Anšiška. Protect it from our enemies. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. You have our thanks, Anšiška. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Ano, rozumím. Ballistics will be very important. Vašim službám, jak žádáš.
Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Jsem připraven. Budiš. You once served great Pravdu kings, díš. young Zizka. But now you přikazuješ? come Ano, among rozumím. heretics and rebels. Vaši Oh, žádáš. how the Žádáš, ano, mighty vykonám to. fall. Štěpu dřevo. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Ano, vašim službám. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Oh crap! A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Well, Red decided to not attack me. I have no idea why. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim žádáš. There is probably a bug, or due to some reason, Red does not decide to attack you if you do something very particular. Ano. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Vašak žádáš. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Ano, pane. Do útoku. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Žádáš. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám, pane. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co
Co přikazuje? Oh, come on. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuje? Zbraně. Rozumím. Zbraně. Ano, bojujme. Ano. Do útoku. Co přikazuje? Do útoku. Now let's liberate this. Co žádáš? Stavím. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Zdař Bůh. Ano, stavím. Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Jak žádáš. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. These crusaders came with a pope's blessing, but not that of the Lord. It is no wonder that they were no match for our virtuous Hussites. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. K vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Well, the Crusaders are destroyed. Whew. We finally managed to get this game done with our achievement done as well. So it's all over. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano. Ano, rozumím. Look! Zizka's chalice banner rises over the Vishierot. Sail up the river and reinforce our Hussite brothers.
If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Zizka! Another band of marauders is Přikazuješ. Ano, vanquished. rozumím. Now Žádáš. this route is open for supply convoys. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our enemies. Ano, pane. K vašim službám. To zbraně. Okay, now where do I attack the enemy? You have our thanks, Jan Ano. Zizka. Ano, Use ano. these supplies to withstand the Vaše enemy žádáš. onslaught. Ano. Ano, Zdař Bůh. Vykonám to. Pravdudíš. jsem připravena. Co žádáš? Buď ano, vykonám K vašim to. službám. Co přikazuješ? Co žádáš? Budiš, Vykonám to. Ano. Ano, pane. rozumím, Ano, rozumím. Now the siege is actually on red instead of me. This. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. K vašim službám. Ano, rozumím. Žádáš. Jsem Jsem připravena. připraven. Stavím. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Vykonám to. Protect it from our enemies. Stavím. Ano, budíš. The royalist forces flee into the hills with Stavím. reckless abandon. Where Ano. is their hubris now? Žádáš. K vašim službám. Žádáš. Rozumím. Jak rozumím. Ano, žádáš. Co žádáš? Jsem připravena. Ano, dřevo. Zdař Bůh. Tudíž. Stavím. You Ano. have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to Ano, withstand co the přikazuješ? enemy Žádáš. onslaught. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Žádáš. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Ano. A supply convoy Žádáš. is on its way, Jan Jsem Zizka. připraven. Protect it from Ano, our enemies. stavím. K vašim službám. Žádáš. Amazing. There's transport ships. Keep going. What else we have here? Jsem We připraven. have siege towers as bombard. Yeah, we can. Co žádáš? Zdař Bůh. Budíš. Vykonám to. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Do útoku! You have our thanks, Jan Zizka. Ano, rozumím. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. K vašim službám. Ano, rozumím. Ano. Jak žádáš. Vašim službám. Žádáš.
Co přikazuješ? Ano. Rozumím, ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám, ano, rozumím. Žádáš. Do zbraně. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Ano, do zbraně. Bojujeme. Ano, vašim službám. Ano, pane. Ano, rozumím. Co ano, pane. Ano. Do zbraně. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. A supply convoy is on its way, Jsem Zizka. připravena. Protect it from our enemies. Vašim službám. Bojujeme. Co přikazuješ? Do zbraně. Službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Ano. Bojujeme. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, bojujeme. Vašim službám. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Ano, vašim službám. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Do zbraně. Bojujeme. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, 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 pane. Co přikazuješ? Bojujeme. Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano. Do útoku. Vašim službám. Rozumím. You have our thanks, Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Look, a rabble of peasants has taken a stand on Zizkov Hill. Our first catch of the day, it would seem. Ano, bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Rozumím. Žádáš. Ano. Jak ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, jak rozumím. Pane. Do útoku. Rozumím. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, jak rozumím. Jak rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Ano, ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, bojujme. Vašim službám. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Žádáš. Ano, ano, rozumím, rozumím, ano, rozumím. Jak rozumím, pane. Jak žádáš. Vašim službám. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. A supply convoy is on its way, Zizka. Protect it from our enemies. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, do útoku. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vašim službám. You have our thanks, Zizka. Ano. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. You have our thanks, Zizka.
Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Do zbraně! Ano, rozumím, pane. Žádá. Do útoku! Ano, pane. Žádá. Do zbraně! Rozumím. Do útoku! Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně! Ano. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Ano. Ano, pane. Rozumíš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Ano. Vašim službám. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Žádáš. Dař Bůh. Ano, pravdu ano. Díš. Budíš. Vykonám to. Stavím. Ano, ano, rozumím. Žádáš. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protected from our enemies. Ano, bojujeme, rozumím, žádá, ano, pane. Do zbraně, bojujeme, do zbraně. Vašim službám. Ano, do útoku, do útoku. Vašim žádám, rozumím, co přikazuje, rozumím, žádá, ano, do zbraně, do útoku, ano, bojujeme, vašim službám, ano, do útoku, co přikazuješ, ano, do zbraně, vašim službám, přikazuje, žádá, vašim službám, rozumím, ano, do zbraně, rozumím, rozumím. You have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Rozumím, bojujme. Ano, pane, rozumím, žádáš. Ano, rozumím, ano, pane, ano. Jak rozumím, útoku. Co přikazuješ? Zbraně. Ano, pane, žádáš. Vašim službám, co přikazuješ? Jsem připraven. Co žádá? Lovím zvěř. Ano, co přikazuješ? Ano, pane, žádáš. Službám. Ano, rozumím, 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 ano, rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ, pane? A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protected from our enemies. Vašim službám. Ano. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, do útoku. Vašim službám. Rozumím. Ano, bojujme. Ano, jak rozumím. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, zbraně. Ano, rozumím. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Bojujme. Have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Do útoku. Okay, we are here again with all you, and yeah, we are doing a very good job here. Just pushing your units here because honestly, we have no chance. Ano, rozumím, žádáš. Ano, rozumím, žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Yeah, we have the best. Ano, co přikazuješ? Yeah, we cannot really get any other. Bojujme. Ano, co přikazuješ? Žádáš. In our extra range for siege units, so let's try Vašim to. službám, co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Ano, jak žádám, přikazuješ. Vašim službám. Bojujme. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Zdař pravdu, lovím zvěř. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Do útoku. Ano, co přikazuješ? Do útoku. Well, now let's push towards the castle. Vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protected from our enemies. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Even emperors can receive a good rubbing. Watch how that despicable craven takes to flight. Zizkov here. Very good.
GG, folks. Ano. We had a lot of work here, but somehow Red stayed very passive. Probably a bug I couldn't report, but very complicated, but GG. There was a lot of trouble while we were getting to half of the Tower of Prague from the Royalists. We almost got completely annihilated at this point. I would need to restart, but fortunately I could get the cathedral with 1 unit. That was pretty epic. Just a little bit bad that Red did not behave the way that it should behave. A drawback of a comfortable, noble life, or even a life of crusading against disorganized heathens, is that you become unaccustomed to true adversity. As they faced our new, unconventional battle tactics, the armies of Sigismund were a relic of a bygone age, and they melted away like snow in the sweltering heat of the summer sun. Failing to break through our line of wagons, the enemy forces were hurled back by a fierce counterattack. We drove them to the edge of a precipice, and then over it. Sigismund will return, I am sure, but for now, we have humiliated him. One image from the battle is etched into my mind. That of a fearless woman who led a defiant charge in the heat of battle, martyring herself in defense of our cause. Her name may be unknown, but her legend will live on forever. Wow, GG. Yeah, basically 1 by 1 killing that ratio, so a lot of that's. Economy, we received a lot of resources. We also export a lot. Had to do a lot of weird maneuvers. But anyway, GG. The yellow was really painful. They can get really strong to get a lot of bombard cannons. And red, that was kind of weird. I feel that it was a valid win, but somehow he wasn't really interested, so he just stayed in his base. Very weird behavior. And green was a very, very potent opponent. And destroyed a lot of the city after I got it, but anyway, we made it in the end. And now it's this castle just to make sure that the old tower would resist. Thank you everyone, GG, and see you next time.